Děcka, připravte si popcorn. Povím vám příběh o kosmírným vikingovi Thoru Odinsonovi. Nebyl to obyčejný člověk. Byl to Bůh. Když po pětistý zachránil zemi, vydal se na novou cestu. Dal fitko a changenul pivní pupek za pekáč buchet. A tak Mjolnire se opět stal tím jedinečným Thorem. Jujky, to jsem zakřik. Jane? Bývalá přítelkyně. Nejsme spolu 3-4 roky? 8 let, 7 měsíců, 6 dní plus minus. Pořád k ní něco cítíš. Vůbec. Bohům záleží jen a pouze na nich samých. A tak přísahám, že všechny popravím. Již brzy. Musím říct, že v tom boji jsi zvedla úctyhodně. Můj první zloun. Jo, první bude vždycky první. V bohy věříme. Jsi jiný než bozy, které jsem popravil. Ty máš za co bojovat. Thor, láska jako hrom. Podíváme se, kdo jsi. Na tvé pravé já. A pík! To jsi trochu přepink! Nepomůžeme mu. On to skoulí. Koukej. Uvidíte pouze v kinech.